Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího dílu z naší modované série ze Subnautiky. Tak a pokud jste neviděli předchozí díl, tak zase tady nahoře na obrazovce máte možnost na to kliknout a podívat se na něj, pokud jste ho ještě neviděli. No a my se pustíme do dalšího dílu, podívejte na to. My minule jsme si tady udělali Seamota a mimochodem tohle se natáčím relativně ještě než vyšlo předchozí video, takže nevím ještě, co jste mi psali ohledně těch názvů, těch jmen, těch vozidel, co jsem vás minule prosil. Každopádně, můžete mi to napsat rozhodně i v tomhletom díle. A jak si myslíte, že by se mohli jmenovat Seamot, Prawn a Kyklop. A takže budu rád i za vaše ohlasy v tomhletom díle. Takže tak, no a jo, pustíme se dneska do dalších věcí. Dneska mám v plánu opravdu nebezpečnou výpravu a říkal jsem si, že bychom se mohli vypravit právě tamhle za tu Auroru. No a možná si trošku zašpásovat s Leviatanama. Ale ještě předtím, než se do toho pustíme, tak určitě budu chtít udělat jednu věc a to... A to si tady udělat Moonpool. Protože tak. Nejsem si úplně jistý, jestli... My vlastně nebudeme mít ještě možnost přístupu k těm vylepšením, takže o to bude docela zajímavější. Ale... No, vážení přátelé, bude to zajímavý tak či tak. Já si tady asi... Když to udělám takhle, tak se mi to napojí... Na kterou stranu? Takhle? Asi jo. Protože ono to je tady nad tímhle s tím otevřeným prostorem, takže si to dáme sem takhle a budeme tady mít místa dost. Tak, pozor, ale my máme mazivo a olovo. OK, dobře, takže ono se nám to nevykraftí. V tom případě, mimochodem, tady, super věc, rada od vás z minulého dílu, že mám zasadit ty semínka spíš než ty listy, protože z listu nám rostou jenom chaluhy, ale z těch semínek nám rostou i semínka, což je paráda, děkuji vám za to, rady naprosto super. Já si tady rozsekám tohleto, tak a zasadíme sem zpátky tohle. A tohle, nevím, jestli to budu muset vždycky rozsekat i tyhle z těch chaluhy, ale mě to asi úplně nevadí, protože z těch chaluh stejně děláme ty juicy, takže asi tak. Dobrá, pojďme si udělat to mazivo. A to je tady, tak, pak tady máme tvrzené sklo, jasně, dobře. A jako novinku, tak a pak jsme potřebovali ještě, pokud se nepletu, olovo? Bylo to tak, když si tady dáme plány, tak Moonpool, Moon. A kde pak ho máme, kde pak tady, Moonpool, titanový ingot, dvakrát, to už jsme tam určitě dali, ale olovo dvakrát, počkej, my nemáme olovo, že bychom neměli olovo, vážení přátelé, to je možnost, ne, počkat, máme olovo, máme tady spoustu olova, takže tak, a... Dostanu se k tomu odsud? Nedostanu, protože ten bustek ještě není vytvořený. Dobrá, tak pojďme. A doufám, že mi tam chybí jenom olovo. Doufám, že nám tam nechybí. Počkat, proč je to takhle vysoko? No to není dobrý, to není dobrý, vážení přátelé, tohleto. A jo, chybělo nám olovo. Takže, tohleto rozeberu. A tady si udělám chodbičku asi. Buď normální, anebo... tohle je taky možnost, to by se mi taky líbilo. Můžu si tady udělat tohleto ze skla, to by bylo totiž hrozně stylový. Jo, udělal se nám to ten quartz z toho. Fajn, paráda. No a tady nad tím si udělám ten moonpool takhle. Tak, je to nad tou propastí, takže... Proč je zase... ne, proč je takhle nízko? Ach jo, vážní přátelé, co je to s tím moonpoolem tady? Ano, ale zase o kousek vedle a tentokrát, tak, teď by to mělo fungovat, takže jestli se to tentokrát nenapojí, výborně, no konečně, tak, jinak tahleta prosklená chodbička je jedna z věcí, které bych chtěl v téhle sérii dělat trošku víc a to jsou designy, protože tady máme mody na různý designové prvky, co je, proč je zasnuto? Zdá se mi to, nebo je to nějaký temný?
Ojejda, vystužení potřebujeme rychle, litium, já nemám litium, já nemám žádný litium. Teče nám sem voda. Vážení přátelé, milí soudruzi, tohle to potřebuju, silikonová guma, můžu si to udělat? Prosím, proč to nemůžu dát sem? Sem to dám, přepážka. Tak, to by nám mělo trošičku vystužit, nyní celkem 0,75, dobře, tak dáme tady ještě jedno. Honem, někam, proč to sem nejde? Kam to mám dát? Tady to půjde. Je jako přístup do našeho, do naší garáže. No, jaj, to jsem to vymňouk. Dobře, ale na tohle to aspoň nepotřebujeme litium. A to je, myslím si, super věc takhle za začátku, když ještě nemáte k litiu přístup. Takže tak, tohle to by mělo být opravený. A ježišmarie, už tady máme zase krizi. No to je něco. Tak, ale nevadí, bez toho samozřejmě by to nebylo zábavný. Tak, tady to máme, super, opraveno. Co máme tady? Nějaký pukliny tady máme. Ježiši, já jsem si dal dveře fakt do... do prostřed mojí základny, jo? No, to je... Pak skvělý. Dobrá, takže tady nevidím žádný pukliny. Pojďme se kouknout ještě tam k tomu moonpoolu. Já na to vždycky zapomenu, na tyhle ty vystužení. Fakticky, vždycky, pokaždé na to zapomenu. Tady určitě budou ještě nějaký pukliny. A tyhle ty víceúčelové místnosti mají ve zvyku tady mít velice často. Tak, super. Jinak tady nám to už docela roste. Vidíte, že jsem moc času v offscreenu nestrávil, protože nám to ještě moc nevyrostlo, ale roste nám to a to je důležitý. Já si myslím, že teoreticky, když bychom tohle to vzali, tak ty už jsou hotový. Jasně, dobře, takže si tady můžu vzít takhle, tohle. A když teďko rozbiju to a to, tak můžu udělat raz, dva, tři. Tak. Tady můžu udělat raz, dva, tři. Tak, výborně. No a teoreticky já můžu pozbírat i tohle a tohle a vlastně to tam dodat. OK. Tak. Čili to se nám matematicky dovyřešilo. Fajn. Tak. A teďko. Podívejte na to. Krásnej. Mimochodem, tenhle nezvětšený inventář je taky díky modu. Takže to tam všechno takhle přesunem. Mohli bychom tam naházet i tohleto. Ty bláho, jak se to tam ukazuje. To je dobrý tohleto. Tady dokonce vidíte, kolik energie je z jaký rostliny? A tak to je paráda. Tak počkat, dáme tam tohle. 210 z tohohle. Tak to jsou tyhle ty mnohem lepší. To jsem třeba nevěděl, vidíte. A teď jsem se naučil něco nového, protože předtím já jsem používal, myslel jsem si, že čím větší ta rostlina je, tak tím víc energie z ní bude, ale tady se jasně ukazuje, že součtem těchhle z těch čtyř dostaneme mnohem víc než tady za ty čtyři políčka. Takže, OK, velice zajímavé, dobrá. Tak, ale vážení přátelé, jak jsme na tom? Proč se nám tady furt ještě nesvítí? Pojďme tohle z toho otevřít. Tak, krásná nádhera. To bude muset probíhat, no, ale budiš. To je zvláštní, mi to fakt přijde nějaký potemnělý. Ale nevadí. Tak, mimochodem, ještě vám ukážu tohleto. Létající tabulka. Tak, protože tuhle tabulku normálně byste v ruce mít... Já nevím, možná mohli. Možná mohli, ale nikdy jsem to neskoušel. Takže tak, pojďme si udělat ještě nějaký juice. Já si myslím, že měchýřovce tady mám. Takže... Pojďme udělat tady jídlo, juicy a creepvine juicy, jasně. Protože máme teď docela žízeň. No a potom si konečně užijeme našeho moonpoolu. Takže tak. No, tohle bych mohl taky, ale zatím to dělat nebudu. Tak, raz, dva, tři. Já si schovám tyhle si dezinfikované vody, protože, počkáte, protože ono to nejde udělat z dezinfikované vody. A to je jenom zfiltrovaný vody. OK, a to znamená, že já až budu mít filtrační systém, tak z toho to taky nepůjde udělat. Takže já to můžu dělat fakticky jenom z filtrovaný vody. Já možná tenhle ten mod přepíšu, upravím, aby to potom šlo dělat i z těch ostatních vod, protože to by mi dávalo smysl. Ale zajímavý. Tak jo, budiš. Každopádně, vážní přátelé, pojďme se konečně teda podívat do toho našeho moonpoolu.
dveře se otevírají a musím si příště vzpomenout, že tady musím udělat... Ježišmarja! Teď jsme tam pustili vodu. Tady vidíte, jak nám to vlastně zabránilo tomu průniku té vody, ty dveře. I když nevím, co se stalo teď, když jsme to otevřeli. Tak a tady máme... Jak to se to klesá, když tady byla další puklina? Tohle je nějaký ošemetný, vážní přátelé. Ty bylo tady terminál? Jasně, já už vím, co to je. Tohle je totiž speciální terminál. To není, já myslel, že to je upgradeový terminál, ale říkal jsem si, že jsem si nic takového nepřidával za mody, že by tady už byl od začátku. Ale tohle je terminál na jednu fakt superovou věc. Protože necháme se překvapit. Já vám totiž ukážu, co se tady stane. Já si teďko vylezu ven a kde pak máme Simota? Pane Simot, tak tady ho máme. Tak, pojďme zaparkovat. Pojďme zaparkovat. Mělo by to všechno fungovat. Tady ten jeden sloup to drží, OK. Tak, pojďme tam vlézt. Tak, jsme tady. A jedna super věc je, že teoreticky by se nám mělo automaticky začít opravovat, když je rozbitý. Na to tady mám přidaný mod. Čili já, když budu mít z nějakého procenta rozbitou loď, tak ona by se nám měla tady v tomhle moonpoolu opravit. Což dává smysl, protože jsme tady nalodili se a prostě tak. Každopádně, vážní přátelé, co to tady teďko? Moduly vylepšení? Aha, tak to znamená tohle. Dobrá, tak já jsem myslel, že to dělá něco jiného. Možná, že to dělá to, co myslím, protože já jsem myslel, že tohleto. Já tady mám totiž mod na to, aby se nám do jednoho moonpoolu vešlo víc vozidel. Čili my bychom tady potom mohli mezi nima přepínat. Ale myslím si, že tady takový mod mám. Ale tohleto očividně dělá to, že máme přístup k těm upgradeům takhle odsud. Takže to je minimálně docela fajn. A myslím si, že bychom měli mít i přístup k inventáři, až tady budeme mít třeba ty přídavný inventáře na tom. Tak, mimochodem tohle je fakt super, ty prosklený chodbičky. Takže tak. Pojďme teďko se vrátit sem. Já si tady uložím tohle. A jo, mimochodem, mohli jste si všimnout, že se mi tady rozšířil inventář. Já jsem si právě tady zvětšil tenhle ten inventář. A zároveň jsem trošku zvětšil normální sklady. protože aby jsme tady měli spoustu místa. Takže to je fajn. Spoustu místa. Dobře, ale myslím si, že víc už to zvětšovat nebudu. Ani tenhle ten svůj inventář, ani tyhle ty skříňky. Myslím si, že takhle už to nechám. Takže tak. Tak. A co my jsme chtěli? My jsme chtěli ještě tohle. Aurora, we're approaching the planet now. Landing site for you that's well, it's better than the alternatives. We've sent you the coordinates. It'll take us a couple of days to align our orbit. We should be able to establish direct contact with you during that time. Then we're coming in to get you. Cross your fingers, the weather holds. Don't leave us waiting. Sunbeam out. Dobrá, vážení přátelé. Takže nám se blíží Sunbeam. Což je trošku problém, s tím jsem nepočítal. Tamhle máme místo přistání a to je ten druhý ostrov. Ale máme na to ještě 40 minut, ale já si myslím, že ono by to asi stálo za to. No, nevím, jestli to stihneme v téhle epizodě. Já se tam každopádně asi přesunu. Já přemýšlím teďko, jestli se tam mám vydat, protože teďko máme ještě relativně docela dost času. A já jsem se chtěl podívat právě za tu Auroru, což jsem vám sliboval. Takže tak. Já si myslím, že máme ještě času dost, že prozatím, že dneska se koukneme tady za tu Auroru a pak bychom si zkusili v příštím díle, to by tak nějak mohlo časově vyjít, se dostat na to místo přistání a zjistit, jestli nás přijde někdo zachránit, samozřejmě. Tak, každopádně, situace se má teďko tak, pokud to nevíte. A je možno, že tady je někdo, kdo to neví, ale tohleto území, kam se teďko vydáváme, je plný leviatanů, což jsou obrovský, zuřivý, nemilosrdný, vošklivý, zlý
rybové. A já je nemám úplně rád, oni mě taky nemají úplně rádi. A takže tak. A věc má ještě navíc tak, že my nemáme jak se bránit. Oni když nás čapnou, tak máme smůlu. Takže já si tady budu dávat velice hodně pozor, abych tady nějakýho nepotkal. To, že je tady teďko noc, nám moc nepomáhá, protože já tady nevidím vůbec, ale vůbec nic. A jestli tady nám nějaký vyskočí, tak se tady asi, no, nebude to příjemný. Ale pozor. Co to je, tohleto? Zajímavé. Každopádně se teďko dostáváme za tu oblast a tam si myslím, že možná taky budou leviatanové, ale hlavně a především by tady měly být suroviny a fragmenty z pokročilých fází hry. Chtěli bychom to mohli takhle trošičku přeskočit a trošičku si pomoct k nějakým věcem. Tady už nějaký jsou. Deformační loupka. To není dobrý. My ještě nemáme ty vylepšení. No tak pojďme to prozkoumat tady a budeme fakt muset dávat pozor na ty leviatany. To nejsou oni, se tady honí mezi sebou. Dobře, pojďme pobrat aspoň něco. No, dobře. Tyjo, já doufám, že se dostaneme dál, ale to nás asi bude muset chvilku počkat, no, protože máme deformační hloubku jenom 200. Ale OK, tak, co máme tady? Tady jsem viděl nějaký fragmenty něčeho, alespoň si myslím. A nebo to byly jenom takhle trosky? To doufám, že ne. Hele, pozor, tady byl ten chuligán. Ale... Dobrá, pojďme to tady prozkoumat. A uvidíme. Každopádně tady je docela velké nebezpečí toho, že se tady potkáme s nějakým nemilým hošanem. To nás bude chtít sežrat. I s celou ponorkou tady naší. Takže to není úplně příjemná záležitost. Ale to snad zvládnem. Snad to zvládnem, vážní přátelé. Nebezpečí je všude přítomno. A když budu muset, tak tady odsaď vyplavu. Pozor, tady to vypadá nadějně. Dobře. Tak, pozor, tady máme... podívejte na to. Tady máme rubín a ten potřebujeme. Tak, super. Jinak k rubínu bychom se normálně dostali až za mnohem delší dobu. Jak jsme o tom tady, co se leviatonu týče, žádný ho nevidím. OK. Takže tohle je naprosto super věc. A tady by mělo být spoustu dalších surovin, které právě takhle... by jsme neměli být schopný sehnat. Tak, já to musím... Ježiš, Maria, nech mě bejt, tohle taky není leviatan, to je jenom nějaký hřízek tady. Tak, pojďme. Pojďme nazbírat tyhle věci. Já si tady na to vezmu na pomoc. Toto... Ale minimálně tenhle rubín je to, co jsem tady především chtěl, takže to je paráda. Tady jich máme docela dost. Pojďme hezky pozbírat. A vajíčko, jasně tohleto je vajíčko prďáků. To jsou ty obrovský chuligáni. A tady ještě něco. Vzduchu máme zatím dost, tak já to tady zatím obeplavu takhle pěšky. Tady je břidlicový výčnělek, z toho padají diamanty a další pokročilé věci, to je taky určitě super. Tak, všechno je majetkem Altera, dobře, když to říkáte, osobo. Tak, co máme tady? Tady máme sůl, jasně. Tohle... Co? Jak? Poškození trupu. Jako mýho trupu? Troufám, že ne. Ale dochází nám vzduch. A jsme 200 metrů. Tak pojďme rychle, Simot. Kde je Simot? Simotre. Pojď. Kde máme Simota? Já se topím. Kde je Simot? No to ne. Tohle... Vážím přátelé, co se děje? OK. Zemřeli jste a ztratili některé věci. Jakože všechny věci. A... Dobrá, aspoň to vejce nám zůstalo. Ale tohle to jsem nevychytal, co se stalo s naším... Myslíte, že nám ho rozbil? Kde? Počkat. Zpráva signálu. Co to? Tady? Ne, počkat, to není ono. My jsme byli...
tamhle, smrt je tady a já tady nevidím žádnej... On nám zničil našeho Simota, chuligán jeden pekelnej. No tak to není úplně ideální tohleto. Tak, No budíš, já si jdu udělat dalšího Simota a hned jsem tady zpátky. Tak jo, vážení přátelé, Simot číslo 2, naštěstí jsem na něj surově neměl. Ale není to úplně příjemná ztráta tohleto, co si budeme povídat. A to jsme ještě nepotkali ani Leviatana. OK, dobrá. Ale já ty rubíny prostě chci, takže já se tam vrátím. Mimochodem, tohle je další mod, a aspoň máme příležitost si ho ukázat. Je to mod, který vám zaznamená, kde jste umřeli. Takže tady to mám vidět. Takže tak. Nevím, jestli to tam potom zůstane, až si to vyzvedneme. Ale líbí se mi, jak se tady píšou i ty koordináty. Což je fakt super. Takže já... No, počkat. Já jsem chtěl říct, že si tam doplavu a hned jsem tady zpátky, ale pojďme si tam doplavat spolu, protože jak říkám, tady to fakt není úplně bezpečný. Takže je možnost, že tady na nějakého toho chulihnáta narazíme a to bych jako docela nerad. A kdyby jo, tak to chci aspoň na kameru. Na kamura. Takže pojďme spolu do Betléma. Dudlajda. Ale vypadá to, že budeme muset fakt docela urychleně sehnat ten upgrade terminál pro Simota. Tady všude tady jsou a já je nevidím. Což je na jednu stranu dobře. Tak, pojďme se přesunout zase sem a vyzvednout si svoje ostatky. Nevím, jestli tam zůstanou nebo ne, to mě vždycky zajímalo. Já jsem totiž, když jsem někdy v Subnautice umřel, tak jsem se k těm surovinám pak už nedostal. Nebo respektive nenašel jsem nikdy svoje mrtvé tělo. Tady můžeme si jednoduše dokázat, jak to vlastně nakonec je. Protože víme přesně, kde jsme umřeli. Takže tak, pojďme teda sem. Jo, tady jsem umřel. A ty věci vypadaly. No tak to je příjemná informace tohleto. Dobrá. Takže pojďme tady to všechno sebrat, pozbírat. Co to bylo? Jo, to byl ten signál, takže my už jsme ho jakoby odklikli tím, že jsme to sebrali. Dobrá, super, takže máme... Máme ty rubíny, ty krystaly. Já se tady nechci úplně zdržovat, protože oni ty chuligáni by nám mohli našeho Simota rozbít znova. A to se mi úplně jako popravdě... nechce. Uj, zase jsme moc hluboko. Tyhle styrané fáze, ach jo, mě jednou zabijou, vlastně, no jo, už se stalo. Každopádně pojďme se teda vrátit zpátky, aspoň ty rubíny jsme našli, takže to je fajn. A pojďme se zkusit nenechat sežrat. Páč, to by se mi fakt nechtělo, je tady spousta super věcí, spousta čestek a tak dále. Ale fakt se mi tady nechce se zdržovat. Až budeme mít nějaký pokročilejší způsob, jak se bránit, tak budiš, pak si s váma tady rád zatančím tango, ale zatím, vážní přátelé, Leviatanové, zatím se mi nechce vás úplně provokovat. Takže tak, zatím dobrý, jako, podat to, že tu nejsou, možná jsou někde jinde. To by dávalo smysl, ale dobrý, tak pojďme to risknout, pojďme tady otevřít jednu čestku. Tak. Risk je zisk. A nebo nám natrhnou pisk. Ryba. Ne, teda ne ryba, ale voda. Tak, super. Nikoho tady nevidím, dobře, pojďme. Pojďme na další průzkum, já to tady trošičku risknu, protože tamhle vidím. No, tamhle vidím velký špatný pomoc. Ježišmarja, to je on, chuligán. Já odsuť mizím, vážní přátelé, raketáci zase mizí ze scény. Neplav za mnou. Viděli jste ho. No, to byl on. A s ním není úplně sranda. Teda jako je s ním sranda. Ježiš, já jsem plaval na druhou stranu. Ne, to není dobrý. Já to musím přeplavat ještě jednou. Podívejte, tamhle na něj. Tamhle plave. Nezatáčej na tu stranu, tam plavu já. Ne, už se blíží. Ježiš, Maria, chuligánský jeden. Voprsklej. On je docela problém, že oni jsou rychlejší než my, pust mě, nech mě bejt, pomoc, dělej, pust mě, ne, já s tím nemůžu nic dělat, ne, fakt, pust mě, 23%,
Vystupujeme, vážní přátelé, nesmí nás chytit. Ježišmarja, 23%. Joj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 o. Neplav, bojíš se chaluch, sem neplav, tady se ti ztratíme. Pomoc, tohle nebylo příjemné setkání, jak jsem říkal, vážní přátelé, věříte mi to už konečně, že to není příjemné setkání s nima? Já si myslím, že vy z vás, co se sledovali moje předchozí série ze Subnautiky, a v tom máte taky samozřejmě jasno, ale... tohle to bylo velice nebezpečné setkání. Tak jo, dobrá, čili máme rubíny, to je jedna věc, kterou jsme chtěli tam v té oblasti. A bohužel, vzhledem k tomu, že máme teď ponor do těch 200 metrů, tak víc tam toho neseženeme. Takže prozatím alespoň, já jsem spokojený tady, můžeme otestovat, jestli se nám opraví ten C-mod. A příště nás samozřejmě čeká... vejlet tam na ten ostrov, protože tam musíme najít ten magnetit. A já se tam možná vypravím ještě dneska. Akorát si chci právě podívat, jestli se nám opraví ta loď. Takže uvidíme. Tak, jak jsme na tom? 48%? 60%, výborně, krásná hra. Krásně se nám to opravuje, myslím si, že to žere energii, takže to si myslím, že je paráda. Tak, tady nic, ale pojďme si uklidit ty rubíny. A... Pak se vydáme na ostrov, no. Tak. Jako máme diamant, máme rubíny, to jsou docela fajn věcičky, co jsme tady pozbírali. Nechám si u sebe tohleto. Mohl bych si udělat juice? Máme na to chuligána? Nemáme na to filtrovanou vodu. Dobrá. A v tom případě si z toho neudělám nic, no. V tom případě já si to tady asi uložím, uklohním. Jo, počkáte, já to nemám v inventáři. Aha. Dobrý, tak jo. A tak každopádně pojďme si vzít jeden koláč. Dobrý. A jeden se vezmeme sebou takhle. No a vypravíme se na ten ostrov. Já se s váma uvidím asi až tam budu. Tak jo, tady cestou sem, mám ještě času dost. Jsem našel tenhle ten vrak a vypadá to podle mapy, že jsme ho ještě neprozkoumali. Mimochodem nastavil jsem si zajímavou věc, tady v nastavení modu si můžete vlastně nastavit, a to je možná trošku cheatování, ale vlastně ani ne, revealing distance, což je vlastně to, kolik procent mapy okolo vás se objevuje. A mně vždycky přišlo, že tohleta malá část je hrozně málo, že vlastně, když jste takhle normálně, tak dohlednete přeci mnohem dál, než to, co se tady objeví. Takže jsem tam nastavil 150%, což je takovýhle krásný okruh kolem nás, takže se nám tam budou objevovat zajímavé věci. Ale pojďme teďko prozkoumat tohleto, protože tady by mohly být zajímavé věci a pořád je tu možnost, že by tady mohl být ten upgrade terminál, akorát se musím tady poprat s touhletou obrovskou vošklivou rostlinou tygří. Ježišmarja, dobře, ale nic tady nemají zajímavého, takže já jdu asi pryč. A pojďme to tady trošku obeplavat. Hashtag vobeplout. A zkusím to tady prozkoumat. Ježišmarja, já mám dneska úplně nervy na dran z téhle epizody. Ono, jako, leviatanové jsou super, když máte potom už pokročili vybavení a všechno tohleto. Ale ze začátku s nima fakt není sranda. Ježišmarja, ty na mě ještě tady. Dobrá, tohle by měl být nějaký fragment. Monitorovací místnost, OK, to se nám bude hodit. Tak. Super, monitorovací místnosti se taky týká docela dost modů, ale myslím si, že určitý mody, který jsem našel, co vylepšovali tu scanner room, tak jsem tam nepřidával, protože mi přišlo, že ji až moc zlehčujou. Takže jako existují mody na rozšíření toho hledání a tak dále, ale asi se mi tam úplně nepřidával. Takže tak, jenom to říkám pro jistotu, kdyby někdo z vás si to chtěl namodovat. A takže může. Tak, počkat, ale co tady? Tady nic. Tak, výborně, tudy nahoru. Tak, pojďme to tady prozkoumat. A pozor, mobilní loděnice, aha, dobře. To není zas tak dobrý nález. Tady máme nějaký květináčky, ale pozor, tady máme stylový květináč, ten ještě nemáme. Paráda, co máme tady? Fotorámeček, super. To se mi taky líbí. A... co ještě pod stromeček? Tady máme... tohle jsem chtěl vždycky oskinovat, ale ono to je asi jenom nějaký potrubí. Tak, tady máme propulzní dělo, výborně, to už jsme myslím jeden... O, tak to už máme... to už máme oskinovaný celý, dobrá, tak jo. Tady otevřem dveře. Fajn.
Ještě máme trošku času, tak co tady máme? Květinová police, jasně, to se hodí. Tak, běžný květináč, super, čili máme všechny tři už. Tak a nabíječka baterií, výborně, to se nám taky hodí. Počkat, to už taky máme? Aha, tak tu si můžeme udělat potom. Tak, jo jasně, my jsme vlastně našli, jakých tam bylo fakt strašně moc. Dobrá, tohle to bude ale potřebovat přeřezat a já nemám tu řezačku, takže to tady ještě necháme. Nechám tenhle ten vrak jako neprozkoumaný a vrátíme se sem jindy. Dobrá, tak. Dobrý, čili tady to máme tak nějak prozkoumaný, nenašli jsme bohužel nic extra důležitýho, ale našli jsme docela dost věcí, které se minimálně hodí. Takže tak, já teďko budu cestovat zase směrem tam a když najdu cestou něco zajímavého, jako třeba, co pak máme tady, fragment mobilní loděnice, dobře, to nechcem, tak se s vámi uvidím. Tak a vážení přátelé, jako vždy se blížíme k našemu ostrovu, v sérii třetí jsme tady dokonce měli základnu obrovskou a... Jo, jsme tady vážní přátelé. Cesta byla zdárná. Máme tady obrovská energetická stopa, jasně, co by to asi mohlo být, možná to obrovská zbraň. Ale jo, jak říkám, já tady nebudu úplně řešit ten lore, protože to jsem fakt si užil hodně v sérii 4. A fakt doporučuji, pokud jste ji neviděli, tak určitě zkouknout, protože to je fakt nefalšovaná série ze Subnautiky, jak má být. Takže tak. Ale pojďme teďko to prozkoumat tady u toho, protože zaprvé sem nám přiletí Sunbeam, ale je to až asi v příští epizodě. Ale především tady máme docela dost zajímavých surovin a taky magnetit, který chceme, o který nám jde především. A pokud se napravdu, tak tam by tady měl být někde i u toho pobřeží, možná i na povrchu, ale nejsem si tím úplně jistý. Tak, tam jsou zase krabíci, tamhle tam máme zamčený, tohle to samozřejmě ještě prozkoumáme a tak dále, ale pojďme zkusit ještě dneska najít ten magnetit, protože tím bych si odškrtnul to, co potřebuju tady splnit. Potřebujeme nejeden, takže doufám, že jich najdu co nejvíc a můžeme v klidu tady potom uzavřít tu epizodu. Takže tak, pojďme, tady ještě diamant, ok, super. Najít jenom tak na zemi diamant. Nezlobil bych se vůbec, samozřejmě. A tady na těch stěnách on právě bývá ten magnetit, pokud se nepletu. Takže pojďme to tady prozkoumat. Jinak je tady taky nebezpečí, pohybují se tady warpři. Ale prozatím by na nás neměli útočit. Jsem zase přejel svojí lodí, protože nejsme infikovaní. Aspoň myslím. Vlastně, vzhledem k tomu, že jsme vlezli na tenhle ten ostrov, tak se nám automaticky spustila infikace. To jsem úplně nejsem nadšený, ale budíš, tak to prostě je. Dobrá, tak tady ještě spoustu věcí, nějaký to uránium, to zatím ještě řešit nebudem. Ale já bych to tady chtěl fakt prozkoumat a najít ten magnetit. A tady máme litium, výborně, super, to se nám bude hodit, protože z toho si uděláme vystužení té naší základny. Tak, co pak máme tady? Tady máme nějaké rostlinstvo, jasně. Tady nějak nic, bláho, lidi, my nás tady okradli. Nic nám to nenechali, tady jsou různý rostliny, které já ještě nemám oskinovaný, ani je nemám nasekaný. A tohle je ten bulvovník, který už máme podle mě. Já ho tady nechám zatím, to si potom nazbírám. Já se chtěl najít aspoň jeden ten magnetit, fakt aspoň jeden malý magnetit. Tady je třeba tabulka, proto je fajn se sem dostat. Tady vidím litium, kousek, ok, to se bude hodit. A tady máme tabulku, destičku, dobře. Dobrá, no nic, tak já jdu ještě hledat a zkusím najít aspoň jeden. No, vážní přátelé, já jsem nebyl schopný najít ani jeden magnetit a to jsem si docela jistý, že tady na tom pobřeží ho vždycky bývalo spoustu, takže ono je možný, že ho v nějakých z posledních updateů odstranili třeba, protože chtějí, aby jsme ho našli jinde. Samozřejmě vím, kde jinde ho najít. Můžeme ho najít naprosto snadno v těch jeskyních, kde jsou ty obrovský milí červové. S
těma velkýma zubama. Ale tam se teďko úplně jako nechce, no. Ale pořád to tady procházím a nenašel jsem zatím nic. Žádný magnety. Našel jsem docela dost věcí, jinak. Podívejte na to, spoustu surovin. Ale magnety žádný, takže... Takže bohužel. No a jinak tady máme mimozemskou základnu, ano. Jakéž to překvapení, vždycky tady byla, vždycky tady bude. Ale... Magnety žádný, no bohužel. Ale aspoň jsme tak nějak objeli tohleto. Takže tak, protože spousta nových surovin, to je fajn. No a jsme tady a v příštím díle nás přijede zachránit Sunbeam. Už je to za 11 minut, takže já se s váma pomálu, ale jistě dneska rozloučím. Zajdu si ještě na tu pláž, která je hnedka tady nahoře. A tam si počkáme do příštího dílu, až nás přijdou zachránit. Aha. Pak budeme pokračovat. Takže tak, každopádně já vám děkuji za sledování tohohle dílu. Chtěl jsem se vás na něco zeptat, ale už nevím co. Každopádně mi určitě můžete napsat ty jména těch vozidel, jak je mám pojmenovat. A no, to je asi prozatím všechno. Takže s tímto krásným výhledem se s vámi pro dnešek loučím. Za 10 minut, vážní přátelé, přijede záchrana, takže se na to můžeme těšit do dalšího dílu. No ale já se tady s vámi především pro dnešek loučím. Mějte se krásně a budu se na vás těšit do dalšího dílu. Zase čím víc lajků tady bude, čím víc lidnutí tady bude, tak tím dříve vám ho vydám. No a jo, to je ode mě všechno. Mějte se krásně a čau.